To na to nezapomenu, co pro mě udělali, protože se tady zaprvé objevili jak dva andělé. Já jsem jim hned řekla, vy jste andělé, protože mě tak jako ozářili a nějakou radostí, protože mi poradili, co se musí udělat pro to, abych nebyla tady sama. Takže to zařídili do puntíku všechno. Mám opatrovníky, nebo jak se jim odborně říká, pomocníky, no, na střídačku a mám jako jistotu, že někdo přijde a že si popovídáme a i mám možnost, že co nemůžu, takže mi udělá. Jako paní, která se přihlásila. Jedna z nich, protože jich mám docela dost. Moc jsem jako překvapená, že to všechno šlo tak udělat, jak je to. Vozítko, tak. Jo, vodítko, ono je to vodítko, to mě nenapadlo. Takže to mi udělal velikou radost Pavel, protože prej to hned si věděl rady, že když teda takhle nedostatečně nejistě chodím, jsem postižená, takže prej to mají doma na půdě, někde u dědečka nebo u babičky. A takže než jsem se já do rána vyspala, tak jsem to tady měla na to. No, ještě mám taky ten sedací záchůdek. To ještě je velká cena, protože já mám jinak záchod takhle celý barák a v noci a jako stará ženská chodím často, takže já to mám skoro u postele.